Nepřátelská hlídka! Jedna, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset. Dobrý, v pohodě. Pojď, Samé, dobrý už. Tři, čtyři. Cítím vonu lesa, všetci napíme sa. A Jezus sebe má, tak žijeme do rána. Cítím vonu lesa, všetci napíme sa. A nech všade znie na zdravie. To jsi našla? Ukáž. Fakt? Tady je cibule, kterou najemno nakrájíte. A smažte na oleji do zlatova. Můžete ulovit zajíce, veverku či kance. Však pokud se vám to nepodaří, přidejte na cibulku nakrájené dnušky. Posypte je kmínem a chvíli restujte. Ano, vezmeme, já mám chuť na vajíčka. Dobře, uděláme si to syra, Jana. Tak vajíčka. To syra, Jana. Tam. Jo. To radši budou brambory. Syra, já nechci to rozmyslet. Je to celkem drahé. Tak. Jsi trefila. Bylo to dobře, to bylo. Víš, že zobačky mají k sobě. A... králi Artišovi, jakože jsem nepřišla s prázdnou, ale můžu vám něco přispět. To je věno, které mi dal můj otec. No ale co za to, že? Písničku. Za to uvaříme guláš. To nejlepší. Já budu ráda, protože už začínám mít hlad. Jo, uvaříme guláš. Uvaříme vám to nejlepší. Tak to bude chutné, jo? Bude to lepší, jak bude. Jo, tak to si říkal. Bude to lepší, jak bude. To se můj pitlík asi hodně vyprázdní, ne? Král asi bude mít smůlu, ale buď si mě veme takovou, jak já jsem. Tak ne. A nebo vůbec. Já to chlupím. No, tě trošičku. No. No, a jak budete odcházet, tak tady uděláte takovou tu řadu. Jeden, vlna. Vlna. A ještě zpátky. Tak a i s jídlem.